Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milosrdenství Otcovo, pokoj našeho Pána Ježíše Krista, společenství svatého Ducha, tě s vámi se všemi. I s tebou. Bratři a sestry, sešli jsme se zde dnes, abychom požehnali bránu milosrdenství, skrze kterou budou mnozí procházet, aby se setkali s Pánem, který je plný lásky a milosrdenství. A taky nyní na začátku chceme... Tvoje milosrdenství trvá na věky. Sláva tobě, Pane, ty jsi něžný otec svých dětí. Tvoje milosrdenství trvá na věky. On je branou, kterou se přichází k tobě. Kdo vejde skrze něj, bude zachráněn. Bude vcházet a vycházet a najde pastvu. Prosíme tě, dej, jak se věřící, kteří budou vcházet těmito dveřmi, setkají s tvou přítomností a zakusí Otče tvé milosrdenství. Skrze Krista našeho Pána. Drazí bratři a sestry, svatý rok milosrdenství vyhlášený papežem zve každého z nás k hluboké zkušenosti milosti a smíření. Při pokropení svěcenou vodou si teď společně připomeňme památku svého křtu. Je to prosebné volání po milosrdenství a spáse v síle zmrtvýchvstání Ježíše Krista.